bloku, tentokrát o Bitcoin maximalism, ne pardon, NFT a Metaverse, jsem se přeřekl trošičku. A teďka tady nechám představit dnešní speakery. Prosím, je to tvoje? Mám začít? Jasně. Tak ahoj, já jsem Resistance a založil jsem první historicky českou NFT komunitu. A máme už říct, jak jsme se dostali k NFTs? Jasně. Já jsem vlastně si hrál nějakou dobu jenom s Bitcoinem a potom mi kamarád ukázal DeFi a já jsem se rozhodl vyzkoušet decentralizovanou exchange Uniswap, nainstaloval jsem si Metamask a kamarád mi řekl, ať koupím nějaký coin. Vůbec nevím, co to bylo za coin, vůbec jsem se o to nezajímal, prostě jsem to koupil. No a když jsem potom se zajímal o to, co můžu dělat s tím coinem, tak jsem ho mohl zastejkovat a forma yieldu nebyl nějaký ERC20 token, ale za ten staking jsem dostával NFTčka. A teď jsem viděl ty lidi, jak ty hloupé obrázky tradujou za x desítek Ether a to ve mně jakoby vzbudilo ten zájem, jako proč, jak je to možné, samozřejmě jsem to tehdy nechápal. Myslel jsem si, že jsou to blázni, pak jsem nějaký to NFTčko prodal i já a začal jsem se o to pořádně zajímat a začalo mi to dávat smysl. A od té doby jedu denodenně NFTčka. Já vás zdravím, Petr Mára. No, nový video. Já jsem krypto strašně dlouho ignoroval, protože jsem si myslel, že nejlepší technologie dělá Apple, tím pádem nemusím sledovat nic jiného, což jsem trošku jako narazil. Ale 2017 jsem naskočil ty krásné pumpy a nakoupil jsem Bitcoin a strašně jsem na tom prodělal. Takže jsem prošel takovým tím učícím efektem 2017 a ten super pád. Což pak vedlo k tomu, že konečně 2018 jsem si to začal trošku studovat a strašně se mi líbil jako Bitcoin, ta myšlenka, že jo, hodl a Bitcoin maxi, takže všechno ostatní, co nebylo Bitcoin, pro mě bylo takový jako špatně. No a pak vlastně rok zpátky, myslím, že možná jsme se bavili o stejným kamarádem, mi taky ukázal Metamask a DeFi. Do DeFi jsem vlastně jako úplně nepronikl, ale někde na Clubhouse se nějaký lidi pořád bavili o nějakých CryptoPunks. A říkám, co to je za blbost tohleto, tak jsem se na to šel podívat. A přišlo mi to tak jako zajímavý si koupit obrázek za pár Ether, jaký to jako vlastně bude pocit, tak jsem si koupil jedno CryptoPunka, přišlo mi to docela fajn. A vlastně od té doby jako mě NFTčka baví, přijde mi to velmi zajímavá technologie. Neříkám, že NFTčka jako investičně, to bych se do toho nepouštěl, to myslím, že je velmi spekulativní, ale jako technologie, která vlastně jako ten Bitcoin něco začal, získal blockchainu, pak přišel Ether, respektive Ethereum, jako počítač, ne měna, ale jako počítač, na který můžete stavět zajímavé věci, tak tohle směru mě NFT dává jako velký smysl, technologicky zajímavý. A teď se v tom snažím nějak tak pohybovat, ideálně co nejméně prodělávat, když se jako podívám teď na ten market. A to je jako moje cesta k NFTčkám. Ahoj, já jsem David a moje cesta začala v podstatě stejně jako u kluku vedle přes DeFi a původně teda Bitcoin, potom DeFi, kdy jsem vlastně byl součástí českých i anglických komunit, například tady česká Gwei nebo světová komunita Bankless DAO, kde jsem byl vlastně členem. My tam řešíme různá témata a jedno z těch témat, které jsme tam řešili, vlastně byly ty NFTčka. Poprvé vlastně jsem se o to zajímal z toho technologičtějšího pohledu, kdy v podstatě mě zaujalo, jak to lze využít v DeFi, jak to lze využít potom i v reálném světě, kdy vlastně v reálném světě to využití je docela jasné, různé tikety a podobně. A v DeFi potom například unikátní pozice na Uniswapu nebo podobně. Takže to bylo to, co mě zaujalo. Potom jsem se samozřejmě koupil jako kluci tady vedle nějaké ty obrázky různých avatarů a začal jsem to trochu tradovat. Teď v podstatě jsem vyvím s mojím týmem, vyvíjíme aplikaci Flipper Zone a to je teďka moje hlavní náplň vlastně stavení. Stavíme to vlastně nad NFTčkama a taky vlastně mám nějaké investice v NFTčkách a jak říkal Petr o tom marketu, který teďka je, tak za mě vlastně ty NFT jsou jdou trošku svým světem a i v marketu, který teď je, lze jich pěkně využít na nějaké
obohacení portfolia nebo nějakou diverzifikaci, ale pořád je to samozřejmě spekulativní asset. Tak ještě představím moderátora, jsem Vojtěch Žižka, dělám investiční podcast. A o NFTčka se už taky zajímám nějakou dobu, něco jsem nakoupil, ale těšil jsem se na tuhle tu otázku. Kluci, kdy si myslíte, že bude UTXO v metaverzu, kdy to tak přijde? Až bude metaverse pivko. Dobře, a kdybys měl tipnout nějaký rok? Hele, za mě je to dál, než mnoho lidí očekává. Ono záleží, jak to metaverse definujeme. Pro některé lidi je na metaverse například už Discord, kde se formují online komunity, možná nějaký počátek toho metaverse. Za mě teda Discord je dobrý úkaz toho, jak to může vznikat, ale opravdu ve VR takhle už jsou nějaké koncerty a tak, ale UTXO dám tomu tak aspoň 6-10 let. Zařídíme příští rok. Tamhle vidím kameru, livestream na webu, tak můžeme udělat livestream normálně v metaverse, jakýmkoliv už klidně. Dobře. Já to vidím jako velmi optimisticky. Záleží, jaká je ta finální vize toho metaverse, no. Jestli je to opravdu plný movement, svět s tisíce lidma, anebo je to pouze jenom nějaký livestream ve VR, že jo. Petře, jak ty definuješ metaverse, co to pro tebe je? No tak jednak je to buzzword, do kterého všichni sypou peníze, protože se bojí, že jim ujede vlak, takže to je jako jedna věc. Většina lidí to definuje jako VR svět a la Fortnite, kde se jako pohybujeme a budeme se potkávat. Jo, jasně, já jsem jako v tom směru, nechci říkat skeptické, myslím, že to je hodně daleko, já si myslím, že mnohem zajímavější metaverse bude forma rozšířené reality, kdy opravdu se začne víc a víc prolínat ten offline a online. Ale teďka vezmu Instagram, podívám se na Instagram, tak jako propojuju fyzický svět s tím onlineovým, ale jenom v té malé obrazovce, jo? A já si myslím, že rozšířená realita bude vlastně to zajímavější metaverzum, protože lidi spolu chtějí komunikovat, chtějí se potkávat a zároveň k tomu můžou dostat tu mezivrstvu. Takže VR super, ale já si myslím, že jako rozšířená realita je to metaverzum, to propojení toho skutečného světa s tím virtuálním. Tak já se na to koukám a myslím si, že v určitý formě jako metaverza už všichni žijeme tím, že prostě používáme Discord, Twitter, Instagram a tak dále, tak pro mě už to jsou takový ty, jakože máš, kdyby metaverz byla zeď, tak máš jako díry v té zdi, kam se do toho metaverzu koukáš a my jenom ty otvory prostě budeme dělat větší a větší okna, jednou tím oknem prostě proskočíme a myslím si, když jako nad tím přemýšlím z dlouhodobého hlediska, že metaverzum bude ten defaultní stav pro řadu lidí, kde budou žít, protože offline bude náročný a drahej. A myslím si, že prostě tam opravdu budeme směřovat k nějakému prostě měsíčnímu platu, který dostaneš a do metaverzu půjdeš zadarmo, zatímco do offline světa, jako jet se podívat někam v offline světě na nějaký pěkný korály, tamhle bude velmi náročná záležitost. Ty jsi vlastně ještě známý pro svůj vztah k Apple, nebo vřelej vztah k Apple. Myslíš si, že na tomhle tom pracuje? Já jsem zrovna pár dnů zpátky vydával nějaký video, kde jako určitě na tom pracuje, protože jim ten vlak jako ujet nemůže. Myslím si, že má velkou šanci vyhrát v tom centralizovaném světě, což je asi jedna věc, kterou tady budeme rozebírat, že? Protože když se podíváš na metu, tak to je klasický centralizovaný svět. A já se obávám, že centralizovaný svět vyhraje, protože prostě lidem vysvětlovat věci, jako je seed, peněženka, je vůbec kam ten seed jako schovat, to je prostě strašně komplikovaný. Lidi mají problém s tím naučit se zipovat, když jedou autem, jo? Na to, že jim jako vysvětlovat nějaký jako metaverse. Takže já si myslím, že možná ta podkladová záležitost bude decentralizovaná, ale nad tím prostě budou nastavy, kdy fakt přijdeš, dáš otisk prstu a pojedeš a podle mě to sází Meta, sází na to Facebook, protože zjevně technologie na virtuální brýle rozšířenou realitu má. Vypadá to, že jsou schopní i už Nerf se myslím jmenuje ta technologie, kdy prostě máš fotky nějaký místnosti a ty jsi z toho schopen udělat 3D prostor a myslím si, že hodně sází právě na rozšířenou realitu a digitální dvojče tohoto světa, do kterého jsi schopen prostě vkládat virtuální objekty. Takže divil bych se, kdyby Apple v tom neměl našlapl, ale to mají vlastně všichni, jako Google, Amazon a tak dále, prostě nechtějí, aby jim tady ten vlak ujel. Ale znova si jenom doplním, Apple má ten unikát, že má hardware, software, služby, že má strašně jako silný ekosystém, který žádný konkurent nemá. Nemá ani Facebook. Zatím. Otázka je, jestli chceme metaverse, který je vytvořený velkou korporací, protože vlastně ta korporace je v tom metaverzu takový bůh. Já na to jenom rychle zareaguju, ono je úplně jedno, co my chceme. Jde o to, kdo ti to prodá a jak rychlej access do toho budeš mít. A já si myslím, že ty velký korpy to budou umět udělat líp, než tady naše DA a takový ten jako decentralizovaný přístup, který se mi líbí.
ale jsem trošku jako skeptický, což je moje skepse třeba získat Bitcoinu a tak dále, protože si myslím, že prostě prachy to vždycky vyhrajou a velké firmy, které mají hodně peněz, dokážou nahnat víc uživatelů než jako decentralizovaná skupina, se domnívám, ale možná jsem starý a skeptický jenom, jo. Možná to kluci vidí jinak. Ale já jenom dodám k tomu, jak Petr říkal o tom, že je potřeba sít a podobně. To je samozřejmě nějaká základní pravda, jak ty blockchainy fungují, ale už v dnešní době existují řešení, jako například Argent, kdy ta peněženka je smart kontraktová, není to vlastně defaultní adresa a lidi používají normální hesla a nepoužívají seedy, což může být jedna z těch variant, kam se v budoucnu vydáme, a nebude to pamatování si x slov, ale bude to pamatování si nějakého hesla. Ale samozřejmě pořád je tam ta premisa, že si všichni z nás musí chtít, nebo ti, co to používají, si musí chtít být zodpovědní za své vlastní peníze, za své vlastní činy, protože na blockchainu je samozřejmě to nevrátíš, co uděláš, takže asi tak bych to řekl. Resistance, dodáš něco? No, já teda osobně budu dělat všechno pro to, aby byl úspěšný ten decentralizovaný metaverse. A určitě nebudu podporovat Facebooky a takovýhle společnosti, ale bude to těžká bitva, no, uvidíme, co si lidi zvolí. A když lidi budou využívat ten centralizovaný metaverse a dokážou potom, když se do toho dostanou, vidět ty nevýhody toho a tu jakoby stinnou stránku, tak se třeba začnou zajímat o ty lepší varianty. Já jenom dodám do diskuze, já si osobně myslím, že Facebook nic nového od založení Facebooku nepředstavil, ale klidně pojďme se o tom bavit. Já jsem teda osobně viděl ten jejich metaverse trošku a vůbec se mi to nelíbilo. Vypadalo to hrozně a co bych taky chtěl říct, nevím, jestli to lidi ví, tak určitě víte, že v NFTs máte nějakou formu realities, kde vy vlastně máte, když vydáte nějaké NFTčko, ono se prodá, tak vy z toho máte pak doživotně z každého přeprodeje nějaký procenta. A ono se to v tom decentralizovaném prostředí pohybuje od 2,5 do 12,5% většinou. A Facebook tady na tohle chce mít 47% poplatek. Takže když prodáte něco u Facebooku, v jejich metaverse, tak zaplatíte 47% z té ceny jim. A to si myslím, že by mohlo odradit spoustu věcí, pokud oni neudělají nějakou změnu z hlediska tady tohodle. Já to rychle doplním. Já souhlasím. Na druhou stranu, jako pokud máš, já nevím, 2 miliardy uživatelů Facebook, jo, tak i když jako 47,5% dáš jako někomu, tak pořád ti zbyde jako přes 50%. V tom objemu může být jako zajímavější než v tom decentralizovaném světě. Já si jenom myslím, že těch metaverzí bude jako desítky nebo stovky a prostě si vybereš, budeš mít jednoho avatara, který bude v Decentralandu a lidi nebudou vidět, jak vypadáš v tom offlineovém světě. Další budeš mít na Facebooku, protože přes něj ti budou probíhat firemní meetingy, tak prostě budeš potřebovat mít jako další identitu v jiném světě. Takže já si myslím, že to bude něco jako webové stránky dneska. Jenom vlastně to nebudou věci, které budou v prohlížeči, ale budou prostě dostupní přes pravděpodobně VR a nějaký kombinace rukavic a tak dále. Takže myslím si, že budeme mít více identit a budeme kombinovat všechny ty světy. A dost možná jako nejzábavnější část života budeme trávit v tom, možná v tom decentralizovaném, protože tam budeme mít jako skuteční přátelé, budeme moct mluvit otevřeně a v těch centralizovaných prostě budeš opatrný, co říkáš, jak se chováš, jak vypadá tvůj avatar a tak dále. Jo? A myslím, že to prostě bude kombinace, mezi kterou budeme přecházet. To není jako vyhraje to jeden, ale prostě vyhraje to desítka metaverzí. Ale myslím si, že biznisově i přesto, že těch 47,5% je jako strašný, jako mít jako miliardu zákazníků versus mít 1000 zákazníků a dostávat, jako platit, mít zisk 90%, anebo mít jenom 50% u té miliardy, já si myslím, že spousta lidí se to stejně spočítá a ten kobercový nálet prostě na tu miliardu nebo dvě vlastně bude jako větší výhoda biznisově. Takže jenom opakuju to, co jsem říkal. No. Myslím, jako nepodceňoval bych ty hráče, kteří mají dostatečné množství peněz a dokážou onboardovat ty uživatele, kteří jako nechtějí znát slovo blockchain, protože nevědí, co to je a nechtějí vůbec jako přemýšlet, jak ta věc na pozadí funguje, stejně jako lidi nechápou, jak funguje internet. Jo. Většina lidí neví, jak funguje internet. Prostě chtějí si objednat. A když je tam Apple Pay a on jim to naskvěne v obličeji, oni zaplatí a přijde jim balíček, tak to je absolutně co jako potřebují vědět. Jo. Nepotřebují víc do hloubky, takže pořád bych jako nepodceňoval většinovou masu. Myslím, že je super to, co tady vzniká. To, co tady vzniká, povede k nějaký jako větší adopci, ale ty velký kluci si prostě ty technologie vezmou a budou je aplikovat. Ale tak za mě
souhlasím v podstatě s obouma, ale ohledně těch royalties si myslím, že do budoucna se to bude snižovat nejenom u toho Facebooku, který bude chtít být samozřejmě kompetitivní, i když má více uživatelů, jak řekl Petr, ale i u těch různých marketplaceů a umělců. Teď vlastně standard je na OpenSea třeba marketplace, 2,5% si berou a za mě do 5 let to určitě bude třeba nejenom na OpenSea, ale i všude jinde, bude to třeba 0,5%, protože už teď jsou nějaké náhrady OpenSea, jako třeba LuxRare, kde berou o 0,5% méně, dávají tam nějaké změny a ti lidi vlastně i kvůli tomu hodně přecházejí. Pořád má OpenSea větší objemy o dost, ale jde vidět, že to LuxRare den ode dne roste, takže jde vidět, že ti lidi, kteří tam teďka jsou, vlastně jim záleží na to, aby to bylo decentralizované a za druhé, aby platili co nejméně. Na druhou stranu, teď tam je opravdu málo lidí a ta masa, jak řekl Petr, ta masa lidí je úplně jinde a většina nás je tady dneska na akci, nevím kolik, 1000, možná víc. A my jsme velice malá část společnosti, která se o tohle zajímá a ty masy jsou úplně někde jinde a ty nechcou používat blockchain, ty chtějí používat to, co je nejjednodušší pro ně a co jim nepřinese víc starostí, než je potřeba. Já na to rychle navážu, ono se tady bavíme o metaverse, ale aby lidi nějaký metaverse používali, tak tam musí mít nějaký jako benefit, musí tam nějakou výhodu pro ně, aby jako vůbec se někam přihlašovali, kupovali si nějaký brýle, že jo. A dokud tady to nerozlouskneme, to znamená, že místo, abych sem jel, tak si radši doma ty brýle vezmu a prostě podívám se na tady tu konferenci ve 3D, tak do té doby jako metaverse nemá šanci, že jo. A myslím si, jenom na to doplním, že prostě Apple, Meta budou schopní najít nějaký use case, kdy ty lidi si řeknou, OK, tak já si ty brýle za těch 30 koupím, protože tady to v nich budu moc dělat. A myslím si, že z hlediska vývoje budou schopní rychle tady ty jako use case nebo tady ty způsoby, jak těm lidem tu službu prodat, budou schopni jako nabízet těm zákazníkům. Jo? Myslím si, že ten decentralizovaný svět bude přicházet s inovacemi, který ty velký kluci budou prostě přebírat. Ale vždycky je to o tom, ta nová technologie vám musí přinést něco navíc. Jinak ji nebudete používat. Telefon jsme taky nechtěli používat, protože jsme používali pevné linky. Jo, až když lidem došlo, že můžou mít tu 31 desítku a chodit po ulici a volat si s rodinou a řekli si, že to vlastně není úplně blbý, protože já nemusím jít domů, tak se začalo jako adoptovat mobilní telefony. Jo. To samý mobilní internet. Byl VAP a to byl nesmysl, že jo? To nikdo nepoužíval, protože než jste tam stejně načetli tu stránku, já koukám, že vy jste mladý, vy nevíte, co to je VAP. To byl takový předchůdce mobilního internetu, takový prostě jako textový obojí stránky. No, jako bylo to špatný, protože se to nepoužívalo, jo. Ale až když jako byl mobilní internet a zároveň firmy začaly ty webové stránky optimalizovat pro ten mobilní display, tak to začalo fungovat, že jo. Dokud to nefungovalo, tak to prostě nedávalo smysl. To samý bude metaverse, jo. Jenom ještě k tomu, jak jsi pamětník, jo, tak doporučuji, najděte si na YouTube Digit, jo, s Petrem Márou, a to je úplně geniální, jak ty jsi docela dobře uměl předpovědět, co se stane v budoucnu, třeba s Applem, jako dobře jste to tam odhadovali. A to je i moje otázka vlastně, kde ty to vidíš, jako kde vidíš tu budoucnost metaverzu, jako na co bys si vsadil? Na co bych si vsadil? Já bych sázel na oba ty světy, to znamená, pro mě NFTčka jsou... Jakoby kupuju si akcie novodobých společností, které vyrostou. Tak vnímám NFTčka. Někdo to vnímá jako obrázky, ale ten obrázek je jenom token, že jo? To ti dává jenom přístup k nějakým airdropu, k nějaký komunitě, která může růst a tak dále. Takže jako tak vnímám jako NFTčka, proto třeba Moonbirds je jedna jako z těch skupin, kterým celkem věřím. A to už jsou ale peníze od VCs, jo? To už nejsou jakoby pankáči, to už jsou prostě lidi, kteří mají velký peníze a jsou schopni jako přemýšlet nad tím webem 3.0, tak aby jako fakt doručovali nějaký produkty, tak to mě třeba zajímá a baví. Já si pokládám otázku, jestli dojde k tomu, co se třeba podařilo Google a Apple, protože když si vzpomenu, když přicházel Apple, tak IBM byla ta velká firma, to byla ta zlá velká korporace, že Apple měl tu reklamu, kterou Janeček nedávno ukradl, jak tam hodí ta paní, že tím kladivem do té stěny 1984, že Apple je ten nový nástupce, dneska je Apple IBM, že je prostě velký korp, který prostě prodává své produkty a už to není ta sexy firma, která prostě měnila ty světy. A teď si pokládá otázku, přijdou nové společnosti, které dokážou challengeovat tady ty velký obry, nebo už ty obři jsou tak chytří, že vědí, jak tu hru hrát, aby se to těm malým hráčům nepovedlo. To je to, na co si teďka nedokážu odpovědět. Jo? Já si myslím, že jsou dost chytrý na to, aby je koupili, ale třeba jako prostě vyrostou novodobí Apple, Google. To je jako jedna věc, na kterou jako přemýšlím, neříkám, že tak bude nebo nebude. A druhá věc, na kterou přemýšlím, je, jestli už jsme prošli dotcom bubble 2022 nebo ne.
Já si myslím, že projdeme nějakou bublinou, kdy hodně těch věcí splaskne a vyjde z toho těch 10 vítězů, který to potáhnou dál, protože teďka třeba pro mě ten NFT market je prostě nesmyslný. To jsou, většina těch věcí jsou úplný totálně jako kraviny, kde lidi prostě jenom točí prachy a jako rozumím tomu, protože lidi chtějí vydělávat peníze, ale jako nemají jako logický základ, je to fakt jenom memes, tak ty platíš peníze a přeprodáváš je dál a pak to ještě ideálně zdaníš. Tak já jako čekám, jakoby kdo projde tou potenciální krizí a bude stát proti tady těm velkým hráčům, kteří se možná stanou fakt pomalí, jako ty velký tankery a přijede prostě nějaká malá jachta, která tam jako projede a postaví to. A možná v tom NFT marketu by nějaký takovýhle společnosti mohly vznikat, ať už je to Yuga, že, z Bored Ape, anebo prostě pro mě Proof, Collective, Moonbirds a pár dalších, kteří můžou jako jet tu novou vlnu. Resistance, jak na tomhle chceš třeba vydělat, nebo jak přemýšlíš nad metaverzem? Jak na tom vydělat peníze? No, nejlepší je to používat, účastnit se toho a ono to pak chodí samo. Různýma airdropama a odměnama, nebo když je člověk v té komunitě a pomůže nějakým způsobem tomu protokolu, který ho zajímá, který ho baví, tak oni ho zpětně odměnějí. Jako teďka jsme v takové fázi, kdy fakt všichni toho jakoby proskoumávají a je to nové odvětví a opravdu ty lidi, jakoby, co v tom jsou a zajímají se o to a používají to, tak jsou odměňovaní. To je jako moje strategie. Já se snažím jakoby ty NFTčka, kterým věřím, tak držet. Já je neprodávám, protože jim věřím dlouhodobě a vyhledávám NFTčka, které prostě mají nějakou utilitu a doručují mi. Držím slepičky a prodávám vajíčka. Dobře, Davide, co ty? Za mě, co chce člověk nyní vyhledávat, jak řekl Petr, tak jsou ty novodobé společnosti, které by mohly z toho nic přejít na ten vrchol, jak to udělal Apple. Čili za mě dívat se na ty týmy, které opravdu něco budují, dívat se, jaké přinášejí inovace, dívat se, jaké přinášejí změny, nějaké možná kulturní změny do toho menšího systému, které tady teďka máme, které mají komunitu, které mají nějaký reálný produkt, který můžou prodávat lidem, aby byly udržitelné a sázet na ty týmy, které, samozřejmě je to risk, většina jich tu nebude, ale pokud si koupíte nějaký náhodný obrázek, který najdete na OpenSea, na hlavní stránce, někde v Activity Page, tak pravděpodobně z toho nikdy nic nebude, ale pokud si uděláte research a hledáte ne obrázky, ale hledáte týmy lidí, kteří něco budují, tak jeden z těch 10 týmů, které si vyberete, opravdu vybuduje něco, co bude ten, nebo možná vybuduje něco, záleží, jestli se to stane, tak možná vybuduje něco, co bude ten příští Apple a bude to, když ty týmy budete podporovat teď, tak je to, jako byste nakupovali Apple v nějakém třeba seed fázi, ještě než předtím, než byly veřejně obchodovaní. Takže sázet na týmy, které opravdu budují a které mají inovace. Já to ještě rychle doplním, protože se ptal na peníze. A já si myslím, že v kryptu je hromada lidí, kteří jedou takovou tu myšlenku, něco koupím a teď 10 let to budu držet. A pak to budu radši držet ještě další 10 let, protože prostě hodl a pak umřou, že? Nebo prostě třeba za 40 let nebo za 60. Ale prostě mě ta myšlenka třeba konkrétně o Bitcoinu přišla strašně jako fajn, dobrý, DCA, jako hodluju, ale já si právě myslím, že jako život teď jako je důležitější a přijde mi lepší strategie, když člověk jde do nějakého NFT projektu, mít víc řekněme těch NFTček o to jedno projektu a fakt jako brát profit, protože ten trh je strašně volatilní, velmi pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně, prostě je cyklický, že? Takže chvíli to je nahoru, všichni jsou strašně optimistický, pak to celý spadne, ty lidi nemají nic, že? Takže jsou z toho smutný a přijde jako logicky nad tím uvažovat, že pokud už se v takovém jako volatilním marketu, ať už je to Bitcoin nebo je to cokoliv jiného, tak by člověk měl mít strategii, jak aspoň na tom vydělat, když už tomu dává jako hodiny času týdně nebo denně a je potřeba se uvědomit několik věcí. Jo. Když ty NFTčka prodáváte, jak tam platíte 2-2,5% nějaký burze. Pak tam jsou royalties, které bývají 5-10%, takže už jste třeba na 10-15%, který jenom, protože abyste měli rozdíl oproti tomu, za kolik jste koupili. Jo. Další věc jsou daně. Jako pokud tady jedete v tom trhu, který je ideálně tedy, že ho cílí na 3
5-10násobek nějakého zisku, tak pokud tam uděláte nějaký objem, tak je to 15 nebo třeba 20%, jo. A najednou ono do tohohle jako jít, že člověk dělá 20%, prodá to, tak vlastně jste jako moc nevydělali a akorát jste do toho utopili jako strašně velké množství svého času. Takže přijde mi dobrý jako jednak přemýšlet hodl, jsou věci, které chci držet díl, ale vždycky tam mít nějakou exit strategii, aby člověk jako nakonec nějak jako žil a užíval si života a nemusel pak jako předávat Bitcoin dětem, protože to byla celá jeho životní strategie a ten život si neužil. Takže jenom jako můj pohled na tohle je takový, nejenom jako držím a prostě tady jedu to své náboženství až na do smrti, ale myslím si, že jako taking profit je celkem jako rozumná logická strategie, pokud něčemu dáváte nějaký čas. Určitě tam je často problém, ale s tím, že člověk si vytvoří nějaké emoce k tomu NFTčku a velmi těžko se to prodává. A já jsem s tím měl hodně problém, často jsem nevzal profit, protože jsem k tomu NFTčku měl emoce a od té doby kupuju vždycky minimálně dvě. To je za mě nejlepší strategie, abyste mohli jedno prodat a vzít profit a to druhé si nechat. Každopádně jsem chtěl ještě posvětit, co říkal tady David, že vždycky, když si dělám nějaký research na NFT projekt, tak nejklíčovější věc je ten tým. Ten projekt může mít sebekrásnější roadmapu, naslibovaný výlet na měsíc, cokoliv, ale jestli ten tým není schopný exekuovat a dobře komunikovat, tak ten projekt dlouhodobě nemá šanci. Takže pokud se budete zajímat o nějaký NFTčka, vždycky si sledujte ten tým, jak pracují, jak komunikují, jak doručují a to je všechno. Já bych navázal ještě na Petra, kdy říkal o tom, že není výhodné to prodat třeba za 20%, protože se tomu utopíte čas samozřejmě a čas je to, co nejdůležitější, co to všichni máme. Všichni tu chceme být, užít si svůj čas. A za mě to není jenom o těch penězích, nebo ve výsledku možná ano, ale není to o tom vždycky vydělat peníze na tom prodeji. Je to i o tom vlastně o nějakých konexích a nějaké network, kdy vlastně v nynějším malém NFT světě můžete poznat hrozně zajímavé lidi, hrozně úspěšné lidi. Já se znám s spoustu lidmi, například se znám s člověkem, který vede, je vlastně Head of Investments ve VaynerMedia, což je company Garyho V, kterého asi znáte všichni. A takovéto lidi můžete potkat lusknutím prstů na Discordu ve vaší oblíbené komunitě a je to prostě něco, co taky stojí za zvážení, nejenom ten flip, jak se říká, to vydělání na tom prodeji, ale taky vydělání v podstatě ohledně, co se týče toho network a těch konexí, které máte. Kde mám vlastně čerpat informace ohledně metaverzu, ohledně NFT, co je nejlepší zdroj? Můžete teď klidně začít někdo jiný. Ono se to mění tak rychle, že existuje velice málo nějakých kvalitních zdrojů, které by byly aktuální. Ten trh a ta playbook v podstatě je úplně jiná, než byla pár měsíců zpátky. Takže za mě ty média, které se rychle točí, takže Twitter, Discord, mít nějaké oblíbené skupiny lidí a s nimi si sdílet informace a pomáhat si navzájem, mít nějaké uzavřenější komunity a tak nejvíc získáte informace, nejvíc se naučíte. No, já tam, je to Twitter, Discord a kontakty, který máte v offlineu, který vám jsou schopný dát svůj pohled. To je vlastně jako nejcennější, protože na Discordu je to pro mě dost anonymní. Ale vlastně tím, že mám pár kamarádů, kteří se v té sféře objevují a prostě si napíšete přes jiný kanál a ten vám řekne, mě zajímá tohle, tak to jsou vlastně pro mě takové ty nejcennější informace, kdy jdu prozkoumat nějakou oblast, kterou jsem předtím ignoroval, že mě na ní upozorní někdo, koho znám a komu věřím. Ne, že to vyjde, ale je to spíš takový ten, to, že vlastně někdo vytáhne z té vaší bubliny, takže i ten offline je to v tomhle docela důležitý. A určitě česká NFT komunita Discord. Máme tady dva Discordy, každý trošku jinak zaměřený, takže koho zajímají NFTčka, určitě se přes webovky téhle konference proklikáte do mojí skupiny a tam najdete odkaz i na tu druhou. Já se ještě vrátím k tomu, co jsme řešili předtím, a to byla ta doba držení NFTček. Myslíte si, že existují NFTs, které budou mít hodnotu za 10-20 let, nebo že drtivá většina z nich vlastně umře a půjdou dolů? Tato je otázka na vás na všechny, takže.
No, drtivá většina bude neúspěšná a půjdou dolů a na to máme asi všichni stejný názor, že jenom ty nejsilnější projekty, ty nejsilnější týmy se udržejí. Tak jako to bylo s .com, taky tady bylo spoustu webovek, ale jenom ty nejsilnější to urvali. Jenom taková doplňující otázka, takže umíš si představit projekt, který si teďka koupím a budu ho prodávat moje děti, až jim bude třeba 20? Umím. Hele, dobrá otázka, protože já přemýšlím, takový ten background bitcoinový je, mám bitcoin a jednou budu mít $1,000,000. Já už si to vlastně jako nemyslím, jo. Protože si myslím, že ty věci jsou cyklický, že prostě nějaká věc vyjde na vrchol a pak přichází jako další vlna, jo. A to samý pro mě Ether, nebo Ethereum je vlastně super síť, ale vlastně už je taky jako relativně stará, jakoby z hlediska jako technologií, jo. A teď je otázka, bude tady Ethereum za dalších 30 let a budeme ho používat, nebo to bude nějak jako, že layer je nad tím. Asi budeme mít nějaké jako bridge, které budou umožňovat NFTčka přesouvat, ale jestli bych si teďka vsadil, že budu mít obrázek, který bude mít jako hodnotu $1,000,000, úplně tomu jako nejsem si tím jistý. Když se podíváš jako na umění, tak se můžeme bavit o nějakém generative art, art blocks, nebo tady ty týmy, které prostě jsou schopný mít že umělecký díla, který se na něče může podívat jako na Monalízu, že ano, je tady dlouho, tak to bude jako fajn, že Monalíza má nějaký příběh, že jo, to není jako úplně o tom obrazu, to je o tom, co se kolem toho obrazu všechno událo. Takže já jsem spíš opatrnější v tom, abych držel nějaký NFTčko a říkal, tyjo, jednou to moje děti prostě střelí a koupí si tam někde ostrov, protože tomu nejsem si tím úplně jistý. Třeba jsem zvědavý, když se tady potkáme za pár let, jakou třeba hodnotu budu mít Bored Ape. Jestli to bude to, že ta opice bude mít hodnotu 1000 ETH, A nebo jestli prostě tady to je nějaký ten vrchol a teď se bavíme o nějakých 100 až 200 éter jakoby za nějaký dno. Jsem spíš skeptičtější, přijde mi to lepší nastavení do budoucnosti, být spíš skeptický, než úplně sázet na zajištění rodiny přes NFT. Pokud použiju ty klasické termíny, tak ty vlastně časuješ trh, snažíš se odhadnout, kdy ten projekt je vlastně na svém vrcholu. Hezky si načasoval i Bored Ape. Co si třeba myslíš o tom, když Jack prodával svůj první tweet. Jak si to vnímal? Myslíš si, že to je bullshit, nebo že to může fungovat? No zjevně to neprodal za to, za kolik to koupil, že jo? Ten tweet, ten první tweet stál $2,9 milionů a tomu pánovi pak někdo nabídnul $10,000 nebo nevím, pár tisíc dolarů, takže zjevně to jako nebyla dobrá investice a myslím si, že to je blbost. Já nechci říkat, že časuju trh, ale snažím se odchytávat projekty, které už prošly tou prvotní fází, kdy můžou totálně schořet a mají nějakou šanci. Já si myslím, že Bored Ape může mít jako mnohonásobně větší hodnotu, ale teď to bylo nějaký zisk, který jsem byl schopen vygenerovat. Nemyslím si, že jako nutně musí padat, nebo nebudou padat, ale jako jsou v takové jako nádechové fáze a teď je otázka, jestli to půjde dál a to, tím pádem do toho můžeš vstoupit. Jo. Takže tweet za mě je blbost a znovu opakuju NFTčka jako technologie je jenom to, že jsem schopen cokoliv vzít a v blockchainu tomu dát nějaký token. A to je celý. Jo. Stejně jako tahle voda nemá hodnotu více jak 50 korun, tak ale jiné věci, které se tady jsou tady umístěny, můžou mít mnohem větší hodnotu a tokeny jsou úplně to samé, jo, NFTčka. Nutně to, že něco NFT neznamená, že to má hodnotu, naopak. No, já jsem ti právě chtěl navrhnout, aby si prodal svůj první tweet. Víš, co si zatweetoval jako první tweet? Já myslím, že jsem to promazával, protože to byla nějaká blbost, ale jsi to našel, jo? Je to 4.5.2007 a je to fakt zajímavý, teda musím říct. Po dvou pracovně náročných dnech úspěšně zevluju. Poslouchám podcasty, wow, v roce 2007, a instaluju Ubuntu ve VirtualBoxu, celkem fajn konkurent Parallels. Ok, tak to jsem fakt promazal, protože já myslím, že tam byly úplný blbosti, ale tady to mi přišlo, taky sofistikovaný, tak jsem tam nechal. Takže NFT z toho nebude teda? Já myslím si, že ne. A myslím, že mimochodem to Ubuntu a Linux je hezká ukázka zajímavé technologie, která vlastně umožní těm velkým hráčům posouvat se dál. Ale Linux neuspěl. Jo, čili díky za ten oslý můstek. Dobře. Za mě záleží, jak se na to díváte. Samozřejmě musí to být nějaká ta podkladová vrsta pro ty NFTčka, aby vůbec měly nějakou hodnotu. Takže musíme věřit v podstatě tomu, že tu bude například Ethereum a podobně. Domnívám se trochu, že ty obrázky jako takové, například ta opice, může mít udržovat si tu hodnotu nebo se třeba trošku zvýšit za těch 20 let, ale to, co bude mít tu hodnotu, bude ta company za tím. Že není nutně potřeba, aby ta opice stála tolik, může být to nějaký úplně jiný asset, který Yuga Labs vydá. Nemusí to být ani Yuga Labs samozřejmě. Většina schoří, tweety jsou blbost a
Jak ty řekl, tak v podstatě to NFTčko je jenom teda ten token a to využití, má to spoustu různých využití a jde jenom o to, kdo to využije nejlíp a smysluplně a jestli to ten trh ocení. Já to ještě rychle doplním, získají Yugalabs, oni možná ty opice nebudou stát víc, ale to, co těm uživatelům Yugalabs doručí, může mít mnohem větší hodnotu než ta opice. Jo, proto pro mě třeba nákup za 40 Ether byl vlastně dobrý, protože jsem v té ceně za těch pár měsíců dostal tolik benefitů, že to bylo skoro zadarmo. Jo, takže ona nemusí ta hodnota té opice nahoru, ale to držení x let může být ten klíčový benefit, což je třeba velký rozdíl Bored Ape a to, jak Yuga přemýšlí nad tím trhem versus CryptoPunks, který vám v fulzovkách dali v obrázek z 2017, a to je všechno, nemá tam žádnou utilitu, je to jenom umění. A ty lidi se tam teď jako dost hledají, protože ten jako zrovna CryptoPunks jsou teďka spíš na takovém jako výplachu. A teď otázka, jestli jednou jako budoucnost ocení historii CryptoPunks, protože byly první PFP, profile picture, NFTčko a budou mít velkou hodnotu, anebo se kvůli, to je úplná kravina prostě a ty opice jsou nejlepší, protože pořád něco doručujou, což je možná taky ten úhel pohledu. No, když se na tím člověk zamyslí, tak se prodává banán přilepený izolepou, že člověk nikdy neví, jestli to bude mít hodnotu 200 tisíc dolarů nebo 10 dolarů. Ale tahle ta otázka určitě visí ve vzduchu. Myslíte si, že bude hrát Bitcoin nějakou roli v metaverzu, že má budoucnost? Petře, klidně můžeš začít. Já nechci začínat. Můžu ještě, co byla otázka? Taková ta věc, víš, ten první blockchain, jak se to jmenovalo. Bitcoin. Tak má to takový oranžový logo, jo, s Bčkem. Yes. No, můžeš ještě říct celou tu otázku? Jestli si myslíš, že má Bitcoin nějaký užitek v metaverzu a jestli si myslíš, že má obecně budoucnost? Já nevím, jestli jsem člověk, co by na tohle měl odpovídat, ale nemám ani jeden Bitcoin, takže si asi myslím, že to úplně tu budoucnost nemá, no, v metaverzu. Ale neříkám, že na tom někdo nemůže něco postavit, nebo že si nebudete za Bitcoin v metaverzu moct koupit třeba lístek na nějaký koncert nebo tak, jo, to klidně není problém. Ale nevím, nechci se do toho moc zamotat, tady do tohohle. Já si myslím, že v metaverzu úplně ne, že to nedává moc smysl. Lidi Bitcoin nepoužívají na placení, lidi používají Bitcoin na hodlování, jo, takže proč by si v metaverzu používal Bitcoin, když bys přicházel o aktivum, který vlastně chceš držet, jo. A myslím si, že já Bitcoin vnímám jako měnu a myslím si, že je dobrý se ptát ekonomu na to, co si o tom myslej. Ethereum je pro mě počítač, takže pro mě to jsou jako technologicky dost odlišné věci a mám k ním dost odlišný přístup. A myslím si, že Bitcoin dal si tu fantastickou věc, což je blockchain, který se dál nějak rozvíjí. Asi se na tom bude dát do budoucnosti vydělat, nevím jak hodně, ale myslím si, že zrovna ve formě nějaký metaverzu si všechny ty firmy pojedou své vlastní coiny a nebudou mít potřebu jako možná používat Bitcoin. Moje čistě jako osobní domněnka. Už je asi jako ten Bitcoin, jako na tady tyhle ty věci, co se využívají a budují v metaverzu, tak ten Bitcoin je jako asi za mě zastaralej. Takže tam budou jiný, jakoby lépe využitelný blockchainy nebo kryptoměny. Za mě Bitcoin je nějaké aktivum, které tu s náma nejspíš bude. Samozřejmě uvidíme, jestli například ty poplatky, co tam jsou, budou stačit k zabezpečení sítě a podobně. To je takové větší téma, to se netroufám předpovědět, ale nejspíš tu s náma v nějaké formě bude a nezmizí jenom tak, vždycky to bude ten první, ale teď, co jsou první, vždycky nejsou ti nejúspěšnější. V metaverzu netuším, jestli má smysl. Pravděpodobně tam, jak říkali kluci, budou hrát měn roli velkou, ty měny, na kterých to bude postaveno, to konkrétní metaverzum, nebo metaverse, a možná spíš bude mít využití jako další asset, který můžeme používat, nějaký finanční asset, a i teď se nepoužívá moc jako měna, spíš se používá jako asset, takže za mě asi spíš asset než měna. A držíš nějaký Bitcoin? Ne, nemám nic. Petře, co ty? Já mám jeden Bitcoin, který jsem dostal za Teslu a zatím ho jako držím, čekám, jestli se mi to aspoň jako zaplatí, protože teď to úplně nevypadá. Ale jinak žádný Bitcoin nedržím. No a jak jsem mluvil o tom digitu a odhadování budoucnosti, tak co si myslíš o budoucnosti Bitcoinu jako uchovatel hodnoty? Bitcoin jako uchovatel hodnoty asi má nějaký smysl. Hele, můj problém je, že
Když padají akcie, tak bych očekával, že Bitcoin půjde na druhou stranu a jako nejde, takže pro mě už jako Bitcoin je jedna z věcí, o který prostě investují instituce, je to prostě něco, na co můžu jako spekulovat. Uchovatel hodnoty, proof of work, taky to není úplně jako marketingově dobrý, že v téhle době jako pálit energii, a zase dá se to řešit. Já nevím, asi mi jako přijde fajn, když má člověk jako měsíčně pár korun, tak se dá to DCA a prostě pojede to nějakou dobu, uvidí, třeba to vyjde. Já to jenom teďka neberu jako strategii, tahle, mě zajímají víc asymetrický sázky. Něco, kde můžu investovat malou část, tam můžu udělat 10násobek nebo 100násobek, a to pro mě Bitcoin není. Proto pro mě Bitcoin není v tuhle chvíli tak zajímavý a radši hledám přežitosti někde jinde. Ale jsou tady mnohem chytřejší lidi, kteří rozumí Bitcoinu od jeho počátku, jsou schopni se na to podívat ekonomicky a určitě vám dají jako lepší vhled, já se na to dívám z toho technologického hlediska a z toho asymetrického pohledu, kde pro mě Bitcoin v tuhle chvíli není tak zajímavý, jako býval. Dobře, já bych se ještě přesunul k těm NFTčkám. Resistance, co to jsou vlastně NFTčka, kdybyste to měl nějak popsat člověku, který o tom vlastně vůbec nic neví? Tak NFTčka jsou non-fungible token, nezaměnitelný token. Máte zaměnitelné tokeny, což můžou být fiat peníze, nebo Bitcoin, Ethereum, a máte nezaměnitelné tokeny, které vlastně představují ty NFTčka. Kdy vy máte možnost na ten blockchain zapsat informaci o nějakém tom tokenu, který je jenom jeden a nemůže jich být víc. A ten token vlastně vám prokazuje tu authenticity toho asetu, vidíte tam veškerou historii toho asetu, kdo to koupil, jak to koupil, za kolik to koupil, kde to koupil, kdo to vytvořil. A pak máte ještě NFTčka, které jsou takové zaměnitelné, nezaměnitelné NFTčka, to jsou ERC-1155 tokeny, které vlastně vám umožňují mít třeba toho nezaměnitelného tokenu třeba 100 kousků. Takže tam je takový průsečík mezi těma zaměnitelnýma a nezaměnitelnýma. Tak jo, díky. Davide, máš k tomu něco? NFTčka jako technologie, jak řekl Resistance, tak se dělí vlastně na ty ERC-721 a ERC-1155. Ty využití jsou různé, každé má svoje vlastní využití a je to teda nezaměnitelné, potom máme zaměnitelné buď teda nativní měny blockchainu, Bitcoin, Ether, nebo ERC-20 tokeny, což jsou všechny ty ostatní tokeny, které běží na blockchainech. Využití NFTček technologicky, těch využití je tam hrozně moc, v podstatě o co tam jde, tak je trackovat nějakou historii toho tokenu a trackovat historii unikátního tokenu z jeho toho třeba vlastnil a podobně. Takže v podstatě to je unikátnosti nějakého tokenu, který můžeme využít stovkami různých cest a je vlastně na nás, jak to využijeme. Já to jenom doplním tím pohledem uživatele, protože jedna věc je ta technologická vrstva, teď jak to vidí lidi zvenku. Pro mě je to samé, jako když půjdete na Twitter a teď tam uvidíte někoho, kdo má ikonku Elona Muska a píše nějaký tweet, tak když se na to podíváte, buď to tam má takovou tu modrou fajfku, jakože to je fakt Elon Musk a píše to on, anebo ji tam nemá. Když ji tam nemá, tak si řeknete, OK, možná to je on, možná ne. Když tam má tu fajfku, tak je to Elon Musk, protože má potvrzený Twitter account. A pro mě NFTčka jsou ty obrázky s tou fajfkou, že prostě víte, že to je originál. A to je strašně cenný, to je jako unikátní to, co je na NFTčkách a to, co mi na tom přijde jako důležitý. Chápu, že většina lidí si řekne, to jsou prostě blbý obrázky, ale to, že jste schopný v online světě mít potvrzenou originalitu nějakého, jakýkoliv věci, kterou všichni můžou vidět a můžou si ověřit, to je strašně zajímavý právě pro ty metaverze. Jo? To, že opravdu můžete mít jako v Ready Player One ve svým batohu tisíce NFTček a každý se může podívat, jo, hele, ono fakt vlastní, to je to NFTčko. To jsou ty první Nike boty, které vydali prostě 2022 z Artifact a ty tady jsou s námi jako 10 let a bylo jich jako 10 000 kusů. A jste schopni si to ověřit, stejně jako si můžete ověřit. No, v tom offline světě už je to složitější, když si někdo koupí nějakou kabelku, tak úplně nepoznáte, jestli je to fake nebo originál, ale ten blockchain vám tohle umožňuje. Takže mě tam vlastně baví ta rovina toho uživatele,
A myslím si, že to může být základ toho, proč metaverze jednou budou vůbec fungovat. Meta, Facebook to nepotřebuje, protože bude mít centralizovanou databázi, kde máte účet a oni vědí, že vy jste si koupili tady to virtuální oblečení, se kterým chodíte prostě na schůzky a nepotřebují žádný blockchain. Ale ty decentralizované světy to budou potřebovat. Proto si myslím, že to může být pro ten decentralizovaný svět a pro ty metaverze extrémní jako prvek, ta esence toho, aby jakési metaverzum vůbec fungovalo. Oni ty NFTčka ještě taky přinesli možnost digitální ekonomiky. Protože než byly NFTčka, tak nebyla žádná digital scarcity. Já teď nevím, jak je to česky, to slovo. Scarcity. Vzácnost, jakoby... Než přišly NFTčka, tak jste nemohli obchodovat s digitálníma asetama, protože jste si ho mohli prostě stáhnout a dát si ho na pozadí svého počítače. Teďka, když tu máme NFTčka, tak vy přesně jste schopni specifikovat, co je originál, co není originál, kolik je toho počtu, kdo přesně to drží, kdo kolik jich drží. Vidíte 24 hodin v kuse na všech marketplacech, jaká je nejnižší cena a můžete si sami vyhodnotit jakoby tu strategii z hlediska té digital ekonomiky. Můžu ještě jednu rychlou myšlenku. Co je ještě strašně zajímavé, že v podstatě tato ekonomika vám umožňuje mít jakýkoliv aset ohodnocený penězma, že něco stojí. Jo, když jdete v offline světě po ulici a vidíte tam auta, tak vy nevíte, kolik stojí a jestli je ten člověk nabízí. Ale až budete mít brýle, kde si zapnete vrstvu chci nakupovat, tak prostě fakt budete moc u každého objektu vidět, tady to si můžeš koupit za 50 korun, to auto venku stojí milion a tam to stojí 3 a tady to stojí 250 tisíc a vy vlastně ho budete jako moc rovnou, nebo neříkám, že to uděláte, ale budete vlastně moc rovnou nakupovat, jestli mi rozumíte, že nebudete muset jít na bazar, ale prostě tam je ta vrstva peněz je tam strašně zajímavá. A vlastně cokoliv je v rámci NFTček je vlastně monetizovatelný. To znamená, že ten člověk přijme tu nabídku, ale můžete rovnou jako bidovat, nabídnout nějakou cenu. Ano. Ještě Petře se tě zeptám, když se vlastně mluví o NFT, tak se dost často zmiňuje, že to je jako nějaký nový internet nebo metaverse, že je nový internet, ale internet spíš boural ty bariéry, že jo, vlastně každý mohl poslat mail a tak dále. A mně NFTčka přijdou tak trošku, že si monetizuješ svůj vlastní status. Ty jsi zmiňoval, že jdu na schůzku metaverzu a všichni uvidějí, že mám hadry na sobě za 500 tisíc dolarů. Jako, je to v pohodě vlastně, je to v pořádku tohle? Super. Hele, teď se bavíme jako o nějakém web 3. Web 1.0 bylo takový altavista, mám webovou stránku, kde instituce dávají informace, ale já tam nemůžu nic přidávat. Web 1.0. Pak byla dotcom bubble, přišel web 2.0, což znamená mobilní internet, sociální sítě. Já tvořím obsah, nevlastním ho, ale už nějaký obsah vytvářím, dávám ho Instagramu, Googleu a oni ho monetizují a když se jim nelíbím, tak mě smáznou. Web 3, ta versa, ve které se teďka nacházíme, je to, že jsem schopen obsah vytvářet a i ho vlastnit. Já si můžu dát NFTčko a chtít tam ho prodat za milion. To, že se mi nekoupí, protože to je blbost, je v pořádku. Ale už to vlastním, jo? To je to, co mi to umožňuje. A teď, internet doteďka fakt umožňoval to, že já ti pošlu obrázek a ty jsi udělal 1000 kopií a rozeslal je svým kamarádům, což můžeme vnímat jako, že je dobrý, protože to je otevřený. A možná ano, možná, že jako ta vrstva byla v pořádku, ale pro mě to Web 3.0 a vlastně ty NFTčka ukazují to, jak my jako lidi jsme naprogramovaní, že prostě všechno je omezený, jo? To scarcity je prostě ve všem, co tady v tom offlineu máme, ať už to je ropa, nebo já nevím, kolik je někdo tvrdí, že ještě hodně, ale prostě na všechno se můžete podívat a je tam nějaký omezený množství. Máte omezený množství vyrobených iPhoneů, omezený množství toho, kolik toho namaloval Da Vinci. A mně vlastně přijde, že to je překlopení toho offline do online, té logiky, kterou my známe. Jo? A dokud tam není to omezený množství, tak tam nemůžeš mít tady ten efekt, který my v tom offline používáme, proto prostě se chováme jako lidi, což znamená, někam jezdíme na dovolenou, nějak se vyjadřujeme, něco si kupujeme, takže mně to vlastně přijde logicky. Mně to přijde to, že se internet dostává nejblíž k homo sapiens za celou dobu, co jako internet těch 30-40 let existuje. Takže jestli to je dobře nebo ne, to nevím, ale přijde mi to logický vývoj, protože překlápíme to, co známe z offline do té onlineové vrstvy. Tak jo, kluci, chcete něco doplnit? Tak Davide, já se tě zeptám, jak mám poznat dobrý NFT projekt? Aha, tak to souvisí s tím, co jsem už říkal na začátku, souvisí to s týmem. Za mě dobrý NFT projekt tvoří dobrý tým, bez toho týmu... Dobře, jsou tu CryptoPunks, kteří jsou v podstatě historicky relevantní pro nás nyní. Nevím, jestli to tak bude za 5 let, je to tak nyní. A ten trh si to cení a tam v podstatě nepotřebuješ ten tým. Ale to je prostě jedna výjimka, která je důležitá z historické relevance. Ale potom tady máme zbytek, kromě CryptoPunks, a tam je důležité, tam není důležité to, že bude první, tam je, nebo druzí, třetí, tam je důležité to, co reálně přinesli, co ten tým vybudoval.
Takže za mě dobrý projekt tvoří dobrý tým a inovace, které přináší. Můžeš pokračovat. Já už jsem to taky zmiňoval, tady ten tým, no. Hele, no, já s ním absolutně souhlasím, ale on občas jako najít, poznat, že ten tým je fakt dobrý, je dost těžký, jo, protože třeba tady byl tým, který dělal NFTčka, který se jmenuje Azuki, a pak si zjistil, že ten člověk, který to postavil, byl vlastně jako scammer a předtím udělal 3 projekty, který totálně potopil. Ten čtvrtý mu fakt vyšel, on tam napsal něco, že to byla jako learning experience, ty předchozí, ale prostě spousta lidí tam přišlo o peníze, jo. Takže ono, já s ním absolutně souhlasím, ale zároveň jako být schopen vyhodnotit, co je dobrý tým, je vlastně velmi těžký, jo. Proto pro mě třeba, znovu se vracím k tomu Proof Collective, tím, že některý ty lidi sleduju přes 20 let a vlastně dovedli k tomu, že jsem začal dělat vlastní podcasty, tak mám nějaký track record, že si říkám, tady ten člověk, když dostane 100 milionů dolarů v Etheru na svůj účet, tak věřím tomu, že ty prachy vezme a pokusí se udělat něco zajímavého. To neznamená, že to vyjde, ale nemyslím si, že to sebere, zmizí někde jako v Jižní Americe, už ho nikdo nikdy neuvidí. Jo? Což u spoustu těch lidí jako v tom onlineu nemáš, protože mají své virtuální identity, ten track recording je tam jako 2 roky starý, takže je jako na to poznat dobrý tým, podle mě je velmi těžký, jo? Dokud tam nezačnou vstupovat ty lidi prostě z toho offlineu, který znáš dlouho a který dostávají ty peníze, že Andreessen Horowitz a dalších jako VCs, který sypou teďka do toho Web3.0 prachy, tak jako absolutně s tím souhlasím, ale i tak poznat dobrý tým je těžké, třeba Yuga, podle mě, když vydal Bored Ape, tak nikdo nevěděl, kde je Yuga, prostě jenom spousta lidí měla zrovna tu kliku, že v květnu jim někdo řekl, hele, tady to si vyminti, protože to je dobrý, to jo, OK, tak já si tady vymintím nějaký opice a teďka jako po roce koukají, co to znamená, což zároveň třeba i vedlo k tomu, že zrovna u Bored Ape je spousta lidí, kteří o ty opice přišli, protože neměli ten background, jo, prostě nikdy už nevysvětlili, jak se o ty věci starat, jo. Takže já vlastně nedokážu. Souhlasím s tím, ale je velmi těžký zároveň odhadnout, který tým bude ten úspěšný. Ano, tak to je, ale v podstatě proto, co já dělám, že se dívám na historii týmu, i když je krátká, tak se dívám na tu historii, například u toho Azuki, jak zmínil Petr, kde vlastně ten founder byl v podstatě scammer, tak co oni udělali a proč byli uznávaní v podstatě, tak oni vypustili do světa nový typ kontraktu, nový typ toho ERC-721 kontraktu, který se jmenoval ERC-721A, který vlastně umožňoval nějaké optimalizace a podobně, kdy tohle bylo vlastně, oni to nevymysleli, oni spojili nějaké už již známé jako ulehčení dohromady, ale i tak to byla inovace, kterou se vlastně ten trh cenil a v podstatě jediné, co kromě toho udělali, jakože nějakou inovaci, to byla vlastně jediná inovace, kterou oni udělali. Takže já se snažím dívat na to, na týmy, které vidím, že udělali několik těch inovací v řadě. Pokud vidím tým, jako například Azuki, třeba udělal tu inovaci, tak stojí za to si je třeba prohlédnout, podívat se, ale byly tam nějaké red flagy, jako například, že ten tým byl undoxed, jakože byl ne... Jak to říct? Anonymní byl, takže to byl například red flag, ale to máme často, takže spíš mi jde o to vidět ne jednu náhodnou inovaci, ale konstantní doručení inovací, které nám tady ulehčují fungování v tom Web3 světě, možná nějaké marketingové tahy nebo něco podobného, co záleží, k čemu má ten člověk blíž a co ho baví sledovat. Já jsem víc technologicky založený, takže mně jde o to, jaké inovace ten tým přinesl a musím vidět ty inovace, aby jsem potom mohl zvažovat ty ostatní aspekty. Já se nekupuju projekt, pokud nepřináší nic nového. Já tenhle doplním, Azuki mimochodem neumřeli. Ono to vypadalo, že úplně ten tým schoří a vlastně teď si řekli, OK, tak sice jako byl scammer, ale ten projekt je vlastně dobrý a dál do toho investuju, což je pro mě docela jako zajímavý okamžik, kdy ty lidi fakt sázejí vlastně na ten tým a přestože ten lídr udělal dost zásadní chybu, když to řeknu slušně, tak vlastně ty lidi jako nechtějí z toho vystupovat a jdou s nima dál, takže ano, je to tak vlastně, jako to, že byli schopni být inovativní a pokračovat dál i přes tady tu chybu je vlastně zajímavý, no. Jenom ve zkratce, proč jsi vystoupil z Bored Ape-a? Ještě jednou, proč jsem? Proč jsi prodal Bored Ape? Hele, tam bylo několik prvků, ale první, co pro mě bylo asi takový úplně nejdůležitější, bylo, že jsem cítil strašnou přehřátost toho trhu. Každý do toho vstupoval, najednou píše na Discordu, tyjo, kdy už vydělám 10x a lidi byli strašně chamtiví. A to říkáš, to takhle jako nemůže dlouho vydržet. Jako když cítíš, že lidi se začnou chovat takhle a jejich primární motiv je, přišel jsem vydělat prachy,
Což, co se budeme upřívat, ze stejného důvodu lidi kupují Bitcoin, do NFTček většina lidí nejde kvůli umění, ale prostě protože chce do toho investovat něco za pár let vystoupit se ziskem, že jo? Ale jako když ten zisk chcete za týden a jste nespokojený, když ho nedostáváte, tak to je pro mě takový jako signál, který byl tak jako, že si říkám, hele, tady bych měl jako po roce investování aspoň z toho vystoupit. Bored Ape si myslím, že v tu chvíli mi přinesli dost a čekal jsem spíš, že to teďka půjde jako do nějaký roviny, což zatím se děje, ale může to za týden být jinak. A zároveň, jak říkám, no, chtěl jsem prostě nějaký zisky a já si myslím, že znova do Bored Ape možná nastoupím za půl roku, za rok, jenom teď to prostě byl takový jako logický krok. A ty určitě máš nějaký další asety z toho Bored Ape ekosystému, ty jsi prodal jenom tu opici, ne? Já mám mutanta, mám pozemky, takže vlastně pořád mám expozici v tom ekosystému, jenom nemám, řekněme, ten nejvyšší level. A mimochodem, jak jsi říkal o tom emočním vztahu, je to pravda, vlastně prodat Bitcoin je sranda, prostě prodáš Bitcoin a máš peníze, ale ten obrázek, který používáš jako PFPčko nějakou dobu, je vlastně strašně těžký prodat a tamhle je člověk, který ho ode mě koupil a já jsem mu pak druhý den psal, že kdyby ho chtěl prodat, tak ať mi dá vědět, jo, takže ono fakt jako, je tam strašně zajímavá ta emoční vazba na takovou blbost, jako je obrázek, jo, takže fakt bych to jako nepodceňoval a to je mimochodem pro mě u těch NFTček zajímavý, mě tam dávají ten sociální, emoční aspekt, který u klasického asetu ala prodám akcie Apple a koupím si akcie Apple neexistuje, protože akcie je akcie, ale ten obrázek může být něčem unikátní, takže určitě bych to nepodceňoval. Petře, to je podle mě otázka, nevím, jestli ti to někdy položil někdo, ale neuvažoval jsi o nějakým fondu na NFTčka, že by si vedlo třeba, že by si nějak jako komunitně vyzbíral peníze a prostě založil fond a nakupoval to? Jasně, že jsem nad tím přemýšlel, ale vlastně bych nebral peníze od retailu, protože si myslím, že retail by očekával zisk a já myslím, že tam musíš mít lidi, kteří jednak investují velkou částku a jsou ochotní akceptovat, že o to kompletně můžou přijít. A retail na tohle není připravený a myslím si, že by to bylo takový ten stres a to, že musíš doručit, je takový, že je lepší najít menší skupinu investorů, kteří chápou, jak se teda hraje, jsou ochotní podstoupit to riziko. Takže teoreticky ano, je to určitě jedna z věcí, nad kterou jsem přemýšlel, byl jsem jako oslovený v tomhle směru, ale zatím jsem neudělal ten finální krok. Teď možná je ta zajímavá doba z hlediska toho bear marketu. Když někdy, tak asi teď, než v době, kdy to asi bude v hypu. Může to být třeba jenom friends and family zase, že jo? Nemusí to být. Může, no, ale já nechci, já jsem ochoten riskovat své peníze celkem solidně, ale nemám tady to nastavení pro cizí peníze, takže tam bych fakt potřeboval někoho, kdo do toho jde s tím, že velmi pravděpodobně to přijde, anebo si odnese jako velký bonus na konci. Ještě otázka na další projekt, jak vlastně vnímáte Checkpunks, protože my tam všichni čtyři jsme, ne, v Checkpunks, nebo nejsme? Já. Ne, ty ne. Já taky ne. Ty jsi udělal, že jo, nebo ne? Dobře, a jak o tom projektu přemýšlíš? Hele, já to vůbec nesleduju, vím, že to existuje, ale pokud se podíváme na nějaké, na nějakou v podstatě myšlenku nebo nějakou budoucnost, tak za mě to nedává smysl úplně. Můžu to používat ty lidi, kteří tam jsou, jako nějaké profilovky, ale ten projekt jako takový podle mě není úplně to, co by jsem já konkrétně vyhledával. Já tam doplním Checkpunks. Byla myšlenka vzít, myslím, 100 lidí z kryptoscény, udělat jejich obliče a la CryptoPunks a udělat z toho NFTčka a myslím si, že většina peněz nebo všechny ty peníze šly na dobročinný účely nebo prostě byly jako zajímavě distribuovány. Mně se ta myšlenka líbí, je super hledat způsob, jak pomocí NFTček můžete přispět na charitu a pomáhat lidem, ale vlastně já jsem je poprosil, jestli by mi z toho obličej vyndali, protože mi bylo prostě divný, aby někdo vzal můj obličej a teď ho někde jako tradoval. Protože pak bych se teda jako musel koupit a držet ho a to mi přijde jednodušší tam radši jako nebejt, jo. Takže jako zajímavá myšlenka, ale vlastně to, že někomu seberete obličej a uděláte z něj NFTčko, je takový jako divný. Takže vlastně jsem jako z tohohle důvodu to jako nepodpořil nebo nechtěl jsem v tom bejt. Oni NFTčka nejsou už jenom obrázky, jsou to třeba taky hry anebo hudební NFTčka. Mě zajímalo, jaká je myšlenka třeba ohledně těchto těch typů NFT, třeba jako hudební. Na mě, jo. Mě hudební NFTčka teda zajímají hodně. A sleduju tu scénu docela dost. Jsem v několika projektech, které řeší hudební NFTčka a vidím už přicházet světové hudebníky, DJ, kteří jsou v top 10 na celém světě, kteří vydávají svoje NFTčka. Na podcastech mluví o tom, že jim to dává smysl a chtěli by vydávat takhle hudbu i do budoucna. A
vidím v tom zároveň i velký potenciál. Já mám třeba NFTčka od Dipla, určitě někdo znáte tohohle DJ. A já jsem si počítal, kolik má followerů, kolik má fanoušků. A kdyby jenom 1% těch lidí, kteří mu fandí a kteří poslouchají jeho hudbu, přišli do Web3 a chtěli to jeho první NFTčko, tak těch NFTček není dostatek pro nich. I kdyby jenom 1% jejich jeho followerů přišli, takže v tom vidím velký potenciál. Zároveň ty NFTčka vám dávají možnost si koupit jeho další hudbu v pre-sale, takže ty hudebníci vám dávají výhody na jejich další tvorbu a Cypress Hill, Dylan Francis, Snoop Dogg, těch hudebníků je obrovské množství, kteří teďka přicházejí, anebo kteří už pracují na svých projektech vlastních a vydávají hudbu. Mně se tohle odvětví hodně líbí a hodně mě zajímá. Hele, já jsem do nějakých investoval, jsou to vlastně skladby třeba právě od Snoopa, který, že Snoop je takový jako Web 3.0, Godfather, možná, že až moc jako vidět za mě Snoop, že ten, si můžeš koupit jeho figurku 3D a mít jí do sandboxu a je takový jako trošku, že je hodně vidět, ale OK. Já tam vidím dvě roviny z hlediska hudebních NFTček, že si fakt kupujete skladbu a to je jako spekulace na to, že ta skladba může mít jednu nějakou hodnotu, ale já si myslím, že jako hudebník vlastně chcete, aby vaše skladba byla slyšet, že jo? Vy nechcete zamknout nějakého NFTčka, zamknout nějakým copyrightem, který není slyšet, takže mě spíš přijde to zajímavé, to, co někteří dělají, je, že ty NFTčka slouží jenom jako komunitně. Stejně jako u těch Bored Ape, když máte tu opice, dostáváte nějaký dárk, nějaký airdropy a to sami můžou dělat umělci. A kdybych to přirovnal, tak Kanye West měl takový ten hudební přehrávač Stemplayer a jenom na něm vydal album Donda 2. A to je super, že jo? Vlastně těm lidem dáte fyzický objekt a ten objekt jim dává přístup k nějaký hudbě, kterou jinde slyšet nemůžou. Jo? A vy vlastně pracujete už jenom s tou komunitou, který pak samozřejmě dál prodáváte hudbu, prodáváte jí merch, dáváte jí nějaké jako benefity. Já si myslím, že to je chytrý podchycení pro tady ten druh umělců, že vlastně mají zavázanou komunitu, která je cení, chtějí zůstat s tím člověkem v kontaktu a zároveň ten umělec je schopen jim něco přidávat. Takže myslím si, že tady to je to, co budeme vidět víc a víc, včetně toho, že prostě budeš mít koncerty na Fortnite, do Fortniteu nebo do Sandboxu nebo nějak jako metaverzu, kam tady můžou přijít, ty držitelé těch tokenů dostanou zdarma lístek, ty ostatní se budou muset koupit. Tak tady to mě přijde ta cesta, kterou spousta lidí půjde. Nejsem si jistý tou hudbou svázanou do NFTčka, nebo nevidím tam zatím ten use case, co s tím jako budu dělat. Protože ten hudebník podle mě chce, aby ta hudba byla slyšet a nechce jí dát jednomu uživateli. A tam jsou jako různý remixy a tak dále, jo. Takže ono možná jako nějaký model najdu, nebo možná, že ty víš o nějakém modelu, který já jsem úplně přehlíd. Ono těch modelů je víc a mně se třeba líbí Royal.io, kde vy vlastně držíte ten token k tomu songu, nebo k celému albu, nebo k mini-albu a ty hudebníci vám sdílejí svoje streaming royalties. Nebo kompletní royalties, když někdo tu hudbu použije ve filmu, tak já jako držitel toho NFTčka z toho mám pasivní příjem. To samé, já mám několik písniček a mám k ním nějaké určité procento těch streaming royalties a kdykoliv já si pustím tu písničku na Spotify, kdykoliv ji pustím svým kamarádům, protože se mi i líbí, tak já z toho mám prostě income. A jde ti to doma dokola pořád? No, taková těžba v podstatě jako. Jo. A třeba teď se mi líbilo, skrz tenhle projekt přicházeli do Web3 The Chainsmokers a oni si zjistili od Spotify, kteří lidi nejvíc poslouchají jejich písničky, mají je v playlistech, lidi, kteří si kupují lístky na jejich koncerty, všem rozeslali mail a ty lidi mohli přijít a jejich první NFTčko dostali zdarma. Takže oni už takhle oslovili jakoby i komunitu mimo Web3 svých fanoušků a oni přišli a mají svoje první NFTčko od svojí oblíbené kapely, mají z toho nějaký pasivní příjem, kdykoliv si ty jejich muziku poslouchají a hodně, jako vidím v tom fakt potenciál u tady těchto těch fanoušků. To slovo pasivní příjem je už skoro sprostý, teda podle mě. No. Ale samozřejmě rád bych podotknul, že je to hodně málo, jo? Ono, když máte 1000 NFTček a ten muzikant s váma pozdílí třeba 30% těch royalties, tak těch 30% se rozděluje mezi všech těch 1000 držitelů, jo? Takže ono to jsou desítky dolarů, není to nic velkého. A ty bys mě uměl pomoct vytvořit třeba vlastní NFT? To je to, co děláš? To úplně nedělám, ale na Discordu máme FAQ, kde se lidi můžou dočíst,
jak to vytvořit. A těch způsobů už je dneska spousty aplikací, které vám s tím pomůžou, které jsou už nějak nadefinované, že vlastně vy nemusíte psát ten kód, jenom tam zadáte počet, nahraje tam ten obrázek a ono vám to vygeneruje, to NFTčko zapíše na blockchain, toho už je spoustu. Jo, já ještě upozorním, že tady jsou QR kódy na stěnách a pokud si chcete na něco zeptat, tak když tak můžete naskenovat a já to pak přečtu. A Davide, já bych se tě chtěl zeptat, ty máš, nebo vlastně máš kryptoprojekt, jestli bys ho představil vlastně, co děláš? Tak já o tom mám dneska později ještě vlastně samostatný talk, lightning talk, kde to krátce představím, ale je to v jednoduchosti, bavíme se dneska o nějakém tradování NFTček a co my děláme, tak je, že ulehčujeme, my máme nějaký jako tool, máme nějaké memberships a pro ty lidi, kteří si platí to memberships, tak my ulehčujeme pro ně práci a nějaké tradování s NFTčkama, kdy vlastně oni tam například třeba OpenSea, jo, ty nejlepší díly, které můžeš najít, tak jsou hned pryč a když je to moc, tak už je to nabotované, ale když je to v pohodě, tak je to pryč během třeba fakt rychle, jo, klidně, když jsou ty revealy, to jsou takové jakoby vyjde nová kolekce a potom se odhalí ty obrázky na všechny najednou a ty nejlepší kousky, ty raritní kousky, které mají, jsou třeba jenom jedny v kolekci a tak, jsou hned pryč během prvních pár sekund a co my děláme, tak je vlastně, že umožňujeme uživatelům vidět tu raritu a ty obrázky dřív, než to vidí vlastně lidi na OpenSea a umožňujeme, my tam ten feed, co jak lidi listujou, tak v podstatě vidíte rychleji, než na OpenSea, protože OpenSea je pomalé, furt padá, takže takhle v budoucnosti samozřejmě nějaké feature jako automatický sniping, implementace více marketplaceů a podobně. A teď vlastně hlavní priorita rychlejší získání raritních kousků, kdy máš vlastně i jasný, my tam máme nějaké vizualizace, díky kterým jasně vidíš, jak to nacenit, abys na tom mohl profitovat. Ještě pochlubíš se, jakou nejlepší třeba investici si udělal, jaký zhodnocení měla? Tyjo, můžu říct, nebudu říkat částky, ale můžu říct, kolikrát zhruba to třeba bylo a bylo to třeba 500krát nebo podobně. Ale není to na jednom kousku, je to, že jsem něco koupil a k tomu dostaneš zase něco jiného, pokud to držíš a podobně. Ale to není úplně to, co takhle vyhledávám, je to spíš jasně. No. Dobře, ještě řekni, v kolik bude ta tvoje přednáška? To netuším. Dobře. Později dneska, nevím, 16, 17, 18, něco takového. Tak jo. Resistance, ty jsi založil první komunitu vlastně, že jo, českou, ohledně NFTček. Čím si myslíš, že třeba je ta komunita výjimečná? Tak za prvý já budu mít bleskovou přednášku taky o svojí komunitě, myslím ve 4:45, takže určitě jste zvaní se přijít podívat na to trochu podrobněji, ale ono to začalo tak, že já jsem 2 roky zpátky začal s těma NFTčkama a všichni kamarádi kolem mě to jako neřešili a říkali, že je to blbost. A já jsem měl potřebu to s někým sdílet, tak jsem potom vlastně založil tu komunitu, bylo nás tam asi 30 a společně jsme si pomáhali a to tam děláme i doteď. Vlastně přijdete, zeptáte se na nějakou otázku, spoustu lidí vám na to napíše názor, společně investujeme do různých projektů, takže když je těch lidí víc, tak je to i větší zábava, můžeme to spolu sdílet, sdílíme tam úspěchy, motivujeme se, všechno možný prostě, pomáháme si navzájem. Dobře, Petře, na tebe mám ještě otázku. Nabil jsi nějak hubu na NFTčkách, něco, co se pokazilo? No jasně, hele, úplně jeden projekt, pamatuju, to asi rok zpátky, byly takový Lobby Lobsters
A byl to projekt, který říkal, že bude lobovat za to, aby krypto bylo, jako mělo dobrý regule ve státu, říkám, to je skvělý. A já jsem si říkal, poprvé zkusím nějaký raritní kousek, tak jsem fakt našel raritní kousek asi za třeba půl éteru, říkám, tak on to bylo vlastně hnusný, ale on už jako, jak seš tom zblblej, tak si vlastně nekoukáš na to vizuál, nevím, si říkáš, jestli to má nějaký potenciál, tak jsem tam poslal vlastně třeba půl éter. No a ten projekt má jako nulovou hodnotu teďka, úplně prostě to schořelo, jako nesmysl, takže xkrát jsem se spál, já jsem teďka opatrnější, že nesmysly kupuju, když jsou hodně levný za žádná celá jedna, žádná celá 0,5, takže tam to můžeš koupit 10 a když to nevyjde, tak se nic neděje, ale ty dražší už kupuju, když tam vidím nějaký náběh. Ale ono se musíš párkrát spálit, abys prostě věděl, jak se ta hraje. Já jsem taky kupoval Lobby Lobsters, ale pak, ono... Nějaký raritní kousek nebo... Ne, já jsem to koupil a pak jsem to rychle prodal. Byl chytřejší, no. Ale ono, to byl projekt, jako ta hlavní myšlenka toho projektu bylo vybrat ty peníze na ten lobbying v té Americe, vzdělávání senátorů, jo? Tam nebyly žádné sliby, žádná roadmapa, prostě to mělo jeden jediný účel, vybrat peníze na tuhle věc, takže tam jako se dalo očekávat, že to nevyletí do nebes. No, přesně, vidíš, říkám, jak jsem shořel, že jo? Tak to... A taky jsem hodně, hodně shořel a těma chybama se učíme nejvíc. To jako všechny ty chyby a peníze, co jsem prodělal, tak mi dali lekci a teď mi to pomáhá aktuálně. To ještě otázka na vás na všechny. Slyšeli jste o Soulbound tokenu? Co si o tom myslíte? Soulbound token, jenom vysvětlím, je něco jako NFTčko, akorát, že ho můžete navázat na jednu adresu a už z ní nemůžete vystoupit. Jo, ta myšlenka je, ale udělám řidičák a ten řidičák je můj, že? Nemůžu ho někomu prodat, aby používal můj řidičák. A vlastně tam všechno, pokud budeme mít nějaký Web3 budoucnost nebo Web4, kde prostě budeme mít nějakou, řekněme, blockchainovou adresu, každý z nás unikátní, stejně jako máme rodní číslo, tak tady ta forma NFTček by mohly být certifikáty nebo jakýkoliv potvrzení, který člověk v průběhu života získá a mohly by být samozřejmě jako v tom ledgeru v té databázi veřejně dostupný. Takže mně se ta myšlenka jako líbí, přijde mi to vlastně velmi dobrý use case, pokud někdy se dostaneme do tohohle stavu, že budeme mít svoji digitální identitu a vlastně když mít digitální identitu a mít ji na blockchainu, mi nepřijde vůbec blbý, než mít nějaký jako státní jako databázi, tak možná, že to je nejlepší use case pro NFTčka do budoucnosti. Asi možná něco, co by to mohlo pomoct hodně dopředu. Za mě v podstatě je to, jak řekl Petr, vlastně věc budoucnosti. Není to tady teď, není tu, nebo neviděl jsem žádný projekt nebo kohokoliv, kdo by to tím zpracoval nějak, aby to dávalo opravdu smysl to využití. Takže nápad je to samozřejmě zajímavý, je to něco, co by mohlo dávat smysl, ale záleží, kdo to první implementuje, nebo kdo to pokud to někdo dokáže implementovat tak, aby to opravdu přinášelo reálné výhody. Jo, já ještě použiju poslední otázku z publika, která je docela ultimátní, ale je tady, měli byste si vybrat mezi třema věcma, buď to Ethereum, Bitcoin nebo NFT, tak co by to bylo dlouhodobě? No já bych si vybral NFT, protože ho budu moc přesouvat nad různýma chainama, takže pro mě jako Ethereum není to, co je důležitý, pro mě je to, že NFT je součást nějaký komunity a když skoří Ethereum, tak já předpokládám, že ta komunita mě přesune na jiný blockchain, ve kterém budu dál fungovat, takže pro mě je to určitě NFT jako ta nejvyšší vrstva. Ta otázka je, tam záleží jako, tam záleží na specifikaci, znamená to jedno NFT, které musím držet, nebo Ether, který musím držet, nebo tam to není jasné, nebo jestli je to, že by se mohl interagovat pouze třeba s NFTčkem nebo pouze s Etherem. Pokud by to byl pouze jeden asset, který můžu držet, tak bych si vybral ten Ether. Tak já, pro mě to je asi taky NFT. Když jsem šel do NFTček, tak jakoby můj cíl byl akumulovat Ether, ale teď momentálně jsem se naučil, že vlastně víc důležité je stable, ale... Jak který, samozřejmě. Ale jako je to taky pro mě, vlastně většina mého portfolia jsou NFTs, takže mám nějaký Ether, abych mohl nakupovat další NFTs a za mě je to taky takhle, no, jasný. Ještě poslední otázka, teda nepůjde asi na Petra, ale kluci vás živí NFTčka? Mě ano. Mě taky. A to mi přijde úplně úžasný, jo, že kdybychom se tady bavili před pár lety a řekli byste mě bude živit něco jako NFT, tak jak se to rychle mění.
No, každopádně moc díky za tuhletu diskuzi. Jste mě namotivovali, abych natočil díl podcastu jenom o metaverzu a NFTčkách, takže na tom určitě zapracuju. Moc díky, že jste přišli, doufám, že vás to bavilo a třeba se uvidíme večer na baru. Já bych možná ještě jenom rychlovku, poslední vsuvka je, že je to riskantní spekulativní záležitost a my všichni jsme v tom trhu už, nevím jak vy kluci, ale několik měsíců určitě, možná někteří přes rok a už to umíme chodit a opravdu to není o tom, že někam přijdeme, střelíme tam naslep po 10 éterů a vytáhneme stovku, je to opravdu, není to fakt lehké se v tom orientovat a je to opravdu riskantní, takže samozřejmě not a financial advice. Jsou to samozřejmě hodiny průzkumu, než někam zainvestujeme. Na tom se asi všichni shodneme. Není dobrý prostě spontánně kupovat rychle nějaký NFTčka, když nevíte nic o tom projektu. Je třeba si udělat research. Já myslím, že oba dva jedete minimálně desetinásobky, ale dobře. V každém případě, já si myslím, že NFTčka jsou teďka ve fázi Nokia 3310. Jo, jsme tu early, je to prostě nová technologie, která může úplně schořet, něco se v ní povstane, ale je to fakt jako velmi, velmi, velmi riskantní. Já bych vás teda, jestli už končíme, tak ještě jsem vás chtěl pozvat na jeden event, kde dneska budu. Podílím se na, jako advisor projektu The Divergence a máme tady dneska campfire ve 3 hodiny. Je to český tým, který dělá NFT projekt. Určitě vás tam rádi uvidíme. Přijďte pokecat. Skvělý kluci, díky moc. Děkujeme.